Milí přátelé, já vás zdravím a máme těsně po prvním vysílání v naší skupině cyklu webinářů Probuď vášeň ve všech aspektech svého života. A skupina, která se nám vytvořila na tom prvním sezení, byla úžasná. Ale nebylo to jenom to, že to byly úžasné ženy, ale jsou to ženy, které na sobě hodně pracují. Takže jsou to ženy, které vedou semináře, jógy, nebo které měly nebo mají takovou velmi, jak bych to řekla, zodpovědnou práci, náročnou. Jsou to ženy, které jsou v životě samostatné, umí se o sebe i finančně velmi dobře postarat. A jsou to ženy, které jsou už ve své síle, které tím, že vedou semináře pro druhé, tak na sobě hodně pracují. Mají za sebou léta osobnostního rozvoje a je to cítit. Já jsem za to moc ráda. Skupina nebyla veliká, ale jsou to ženy, které jsou na určité úrovni vědomí. Já tady vůbec nechci soudit úrovně vědomí, ale vzhledem k tomu, že pracuji hodně s lidmi, hodně dělám terapii, i mám vlastně tohle už několikátá skupina, s kterou pracuji. A vidím, poznám to podle toho, jaké programy my tam přehráváme v tom podvědomí. Tak vidím, na jaké úrovni začínám s tou skupinou. A musím říct, že tady to je zatím nejvyspělejší skupina, s kterou jsem pracovala. A protože to téma bylo vztah k sobě, tak jak já jsem ráno dávala příspěvek o tom, že vlastně tím to všechno začíná, tak vzhledem k tomu, že ty ženy mají velmi hezky zpracovaný vztah k sobě, opravdu krásný, tak my jsme začínali úplně na jiných přesvědčeních a úplně na jiné úrovni, než většinou začínám se skupinami, kde tam řešíme vztah k sobě opravdu takové, bych řekla, někdy, jo, prostě každý jsme jak to říkám, na jiné úrovni vědomí. A začínáme vůbec na tom, aby se člověk stal tvůrcem svého života nebo spolutvůrcem. Spousta lidí vůbec nemá povědomí o tom, že by si měli vytvářet ten život sami nebo spolu vytvářet. Nechají se vlastně tím proudem unášet a jenom se tak jako nést a nějak to jako všechno akceptují a berou. Ale tady u těch žen musím říct, že to bylo opravdu o tom, že jsou spolutvůrkyněmi, protože máme tady něco vyššího, co nás přesahuje, tak já už ani neříkám jenom tvůrce, ale spolutvůrce, které jsou si vědomi své hodnoty, své vnitřní síly, své jedinečnosti. A musím říct, že jsme šli do veliké hloubky. Takže mám z toho velikou radost. A byl to krásný zážitek i pro mě, protože ta skupina má sílu a ta přesvědčení, která se přehrávají, díky té skupině se i já podívám na témata a mám z toho velkou radost, která by mě nenapadla a která vlastně přinese ta skupina. Když vlastně se ladím už na tu skupinu třeba 2 hodiny před tím, než začneme. Takže mám z toho velikou radost. Nás čeká další téma, protože první téma bylo vztah k sobě, sama k sobě a druhé téma bude vztah k mému tělu. Tak koho to láká, začínáme za 14 dní, opět máme další sezení. Skupinka, která se vytvořila a ženy, které si koupily celý balíček, tak je velmi stabilní. Já bych byla teda ráda, aby se nám hlásily další ženy, které jsou na takhle vysoké úrovni, protože jinak budu muset jít zase s úrovní trošku dolů. Takže pokud jsou tu ženy, které se sebou pracují, vedou semináře, a chtějí vlastně jít ještě do větší hloubky, protože Psyche jde do veliké hloubky. Není to jenom o tom aha momentu, je to o tom, že opravdu si sednu a pracuju. To opravdu nabízíme. A Eliška dělá Feldenkrais, takže se opět pracuje s tělem a já pracuji opravdu přímo na tom webináři s myslí. Pracujeme vyloženě hned na těch přesvědčení, která hned zpracováváme. Musím říct, že to byla i společná práce, takže jsme s ty ženy přinášeli podněty a vlastně jsme ta přesvědčení upravovali podle toho, jak oni to cítili taky. Takže to byla krásná práce a jestli jsou tu ženy, které
touží jít do větší hloubky, ale já bych poprosila opravdu ženy, které už si jsou vědomy té své hodnoty a toho, že jsou tvůrkyněmi, tak se přihlašte, aby jsme tu skupinu zbytečně nerozmělňovali. Protože můžeme jít do krásné hloubky a já jsem moc ráda, že se vytvořila takhle krásná skupina a že to vlastně posunuje i mě. Tak já vám moc si děkuju za to, tady milé ženy, které jste tam byly a které se možná podíváte na toto video. A zvu další, řekla bych opravdu takové vědomější ženy, aby se k nám přidali a mohli jsme jít ještě hloubš. Tak mějte se krásně a zdravím. Krásný večer. Krásné ráno, budu to postovat ráno.